Máš nějaké guilty pleasures? To by vysvětlilo, co je. Jo, to je uh, něco, uh, na co se třeba podíváš, nebo co rád děláš, ale uh, stydíš se za to, anebo uh, si myslíš, že by se za to měl stydět. Třeba uh, když se někdo pouští, já nevím, hříšný tanec, nebo nějakou, nějakou fakt hrůzu. <laughs> Uh, mám tady to na starý český komedie bych řekl. Ne, že bych se za to jako nějak styděl nebo tak, ale mm -hmm. strašně rád koukám na, na ty. já nevím. No pelíšky zas nejsou tak starý, ale já nevím, hoří má panenko, nebo na samotě u lesa a, a komedie tady z té doby. A nevím, nějak se na to teda nestydím, ale koukám na to dost často, jako na to, kolikrát už jsem to viděl. Je to takový pro mě spíš, že si to pustím jako by třeba na vedlejší monitor, nebo úplně, úplně to schodím na lištu a jenom to poslouchám a, a je to... To dělám asi, asi, asi tak často, no, nebo nevím, co, co jako... Co by bylo takový... Za co bych... Nevím. Asi... Za nic se extra nestydím.